MGM uvádí Cassius Clay. Řeknu vám, pane, co udělám s těmi penězi. Nakoupíme balónky. Černé balónky. In a sky so light, it seems no white. On one bright morning soon, dancing in the sky, you're gonna spy up high, a black balloon. All alone above, a sign of love. Release so-called coons out from deep. V posledních dnech nejtragičtějšího desetiletí Ameriky získal nezaměstnaný boxer místo herce v muzikálu na Broadway. To místo moc potřeboval. Platil advokátům, aby nemusel jít do vězení, platil alimenty první ženě, podporoval současnou manželku a dítě. A protože měl zakázáno dělat svou práci, byl závislý právě na příjmech z jiné činnosti. Jsem, jak se říká, na mizině, protože mi nedovolí pracovat. Zastavili mě právě uprostřed profesionální dráhy. Ale já si nestěžuju na to, co udělali. Tvrdím, že i když už nikdy nebudu bojovat a nikdy neuvidím ring, přesto budou lidé vědět, kdo je skutečný šampion. And we'll fill the street with dancing feet beneath big black balloons. Černé balóny! Ano, jistě, pace! Po premiéře kritici řekli ne. To byl konec. Muhammad Ali byl znovu nezaměstnaný. Jak mnozí z vás vědí, v těchto dnech neboxuju. No, a tak přijímám pozvání od škol, abych se setkal s mnohými z vás. Vím dobře, že ve venkovských městech, jako je tohle, nemýváte příležitost vidět mistry. Mistry světa.
Mohou mi vzít titul, když nebudu poražen? Ne, ne, ne. Ještě jednou. Ne. Ne. Já totiž nic jiného neumím. Ještě než se stalo to s odvodem, odmítl jsem filmy, spoty a různé reklamy za 8 milionů dolarů kvůli svému náboženskému přesvědčení. Ale ti, kdo ho dobře znali, věděli, že morálku mu nenahlodává ani tak insolventnost, jako nečinnost. Byl umělec a boxování bylo jeho umění. Miloval ho, miloval lesk a slávu, nejlepší těžké váhy na světě. Přes jeho statečná prohlášení je nic nemohlo nahradit. A tak měli jeho přátelé radost z nového filmového projektu. Filmu, který by podnítil jeho fantazii a naplnil jeho peněženku. Zbavili ho práva bojovat se živými protivníky, ale mohl se postavit legendárním šampionům z minulosti. Pořád slyším o dávných velkých boxerech. Slyším lidi, že prý Joe Louis, Jack Dempsey, Jack Johnson, Jim Jeffries a ostatní by rozdrtili takové, jako jsem já, Muhammad Ali. Až se podívají na tyto filmy, na jejich protivníky, jejich styly, to, jak bojovali, na práci nohou a jejich rychlost, moji kritici uznají, že jsem nejrychlejší těžká váha v historii boxu, pokud jde o ruce i o nohy. Může to pro vás být šok, ale já říkám, že bych porazil každého boxera těžké váhy, který kdy žil přede mnou. Na tuto pouť dostal velmi speciální doprovod. Khase Damata, mimořádného trenéra a manažera, který má v boxu stejnou pozici jako Knut Rockne ve fotbalu. Znakem dobrého boxera je, že má charakter i techniku. Protože s charakterem a technikou se často povznese a právě kvůli tomu bojuje líp. Charakter, to je kvalita, na níž se můžete spolehnout i pod tlakem a v podobných podmínkách. Právě podle charakteru se pozná boxer. Charakter pomáhá vítězit. Khas Damato je pozoruhodný student psychologie, který neustále dokazuje, že psychický postoj je pro boxera stejně důležitý jako jeho fyzická kondice. Ployda Petersna vedl za ruku od 14 let a z mladistvého delikventa udělal mistra světa. Vzal 136-kilového hromotluka jménem Buster Mathis, schodil z něj skoro 40 kilo, vypracoval mu reflexy a udělal z něj špičkového bojovníka. Výborně. Pozor na práci nohou. To je ono. Poznal talent v Josém Torresovi, drsném pouličním rváči. Dostal ho na mistrovství světa v polotěžké váze. Khas byl vybrán, aby provázel Muhammada Alího labyrintem historie boxu a nabízel mu vhodné protivníky. Khasi, co to povídáš? Že by mě Joe Louis porazil? Jo, já věřím, že by tě Joe Louis porazil. Má lepší druhé půlky zápasů. Ke konci utkání by se ti vyrovnal, jako se vyrovnal s každým a spráskal by tě. Pomalej Joe Louis? Spráskat mě? Pomalej a šouravej Joe Louis? Zbít mě? Joe Louis jednou řekl, mohl by utéct, ale neschová se. No, to je pochopitelný. No jo. Ale já řeknu něco jiného. Ty jsi říkal, jak tvrdý měl direkt a já na to říkám, může umět tvrdě udeřit, ale to nic neznamená, když nenajde, do čeho by udeřil. Jde o to, že už nikdo nevstal, když je praštil. Taky bys skončil. Ale jdi, ne, přece nejsem žádný platfusák. Teď je jiný datum, já nejsem platfusák. Nemusíš být platfusák. Velkou výhodou Joe a Louise bylo, že měl veliké zkušenosti. Ten by se nevzdal, jako některý z těch srabů, s kterými si bojoval. I když mě trefí, budu se pohybovat. Kteří? Všichni, co si s nimi kdy boxoval, ztratili kuráž, protože tě nemohli chytit. Joe Louis, jsi fakt legrační. Joe Louis měl svůj klub. Jeden srat měsíčně. Ty říkáš, že jsem bojoval s břídili. Ti chlapi, co s nimi bojoval Joe Louis, kdybych s nimi ten den boxoval v Madison Square Garden, já vypískali by je. Tlustý, nemotorný, žádný postoj, bez techniky, nemakali nohama.
Ani se nemohli moc pohybovat. To, a ty co mi budeš říkat, musí že... udělat, je vytlouct to nejlepší z každýho kola. Tak laskavě, neříkej těm mým sraby. Nebyly to sraby. Já to nebyly. Neřekl. Ty jsi znevažoval výkony Joe a Louise. Nebo snad ne? Joe Louise o mě nikdy neřekl nic dobrýho. Vždycky, když říkal jsem měl zápas... Říkal jenom pravdu, že si neuměl hrát softball. Tohle jeho ne. Jeho osudek je špatný, protože kdykoliv jsem měl zápas, Joe vždycky vsadil na nepravýho. Já jsem chlapa nechtěl zmátit, ale řekl jsem mu, ve kterém kole půjde k zemi. Na typy, s kterýma bojuješ, to můžeš zkoušet. Typy, s kterýma bojoval Joe, bych mohl taky. On to mohl taky dělat. Joe Louise nebojoval s takovýma, jako byl neřekl, Cleveland Williams. Neřekl, že odrovnám, ak se šmelinka, no, taky to udělal. Joe Louise mu neřekl ani kolo, hele, ani minutu. Joe Louise... Nepokoušel se, protože nebyl Muhammad Ali. Nemůžeme oba mluvit najednou, takhle by to tak neslo. Tak už se nebudeme hádat. Skoukneme ten film. Dobře, podíváme se na film. Tak se dívej. A pozorně, protože ti chci ukázat něco na tom tvým Joe Louisovi. Jo, tohle je odvetný zápas mezi Louisem a Schmelingem. Louis mi teď nepřipadá o nic lepší než na začátku. Stejný Joe Louis, teď jenom starší a horší. Prostě už 2 roky hledá tu pravačku, která mu jednou natankuje. Je to jeho noční můra. Teď už nepůjde levým hákem, aby nedostal pravou rukou. A když pak udeří Schmelinga, všimni si jak. Tohle by se mi nikdy nestalo. Vidíš tu pravačku? Teď bych šel po oku a dodělal bych ho. Není tak bez sebe, musíš aby nemohl... Musíš být tak tvrdě, jak udeřil Schmelinga. Vidíš, že Schmeling snese hroznou ránu. Byl to statečný boxer a vydržel hodně. Teď se dívej, co to se stane. Byly pecky. Teď by měl začít kroužit. Nedělá to. Stojí tam, vidíš? Byl už dost zmlácený. No jo, byl zmlácený, nemohl myslet. No jo, přesně no, tak. Teda, tyjo, to byla pecka. To je nám dlobit. Už si takovou dostal? Ne. Ne. Uvidíme, co se stane, až takovou slízneš. Já nikdy nedostal ránu, nikdy jsem nedostal. Jednou dostaneš taky takovou, jestli se ještě dostaneš do ringu. A až ti takovou vypálí, uvidíš, co ti budou dělat noj. No, tohle byl jeden z jeho nejlepších zápasů. S kostí v nohách budeš mít šulc. A byla to fakt ostuda ve srovnání s tím, co jsem slyšel. Joe by na mě neměl ani v nejlepší formě. Kasi, hele, říkal si mi, že Joe Louis by mě vyřídil. Jak by mě mohl Louis vyřídit, když tohle je Joe Louis? Co udělá, když poskakuju? Točím se, jsem v pohybu. Pa, pa. Držím si ho, kličkuju a přeskakuju sem, tam. Pa. Tak jak by Joe Louis... Ne, neříkej mi, že to může dělat minutu. Protože tohle vydržím klidně 15 kol, 10 kol po 3 minutách na kolo. Tak jak se ke mně Joe Louis dostane? Prostě vidím pomalýho Joe'a Louise, který je menší než já, bojoval v nižší váze než já a neměl ani z poloviny tak rychlý nohy a ruce. Jak by mě Joe Louis mohl vyřídit? Že bych ten večer přestal tančit, stál tam a nechal se praštit? Možná jednou, po druhý už ne. Ale bylo zřejmé, že šampion se díval do sebe. Viděl úplně jiný film. Příběh vlastní fantastické kariéry. Není to dávno, co byl jen malý černošský kluk, který žil v Louisville v Kentucky. Vlastně tam žilo 6 generací jeho rodin. Usedlost z pozemky koupil významný kentucký plantážník jménem Cassius Marcellus Clay. Bývalý je Lincolnův velvyslanec v Rusku. Rodina otroků dostala jméno po svých pánech. Dostávali jsme jména po otrokářích. Když nás poprvé přivezli do Ameriky, byli jsme oloupeni i o svou identitu. Kdybych řekl, přichází Chang Chong, hledali byste Číňana. Kdybych řekl, přichází Chruščev, hledali byste Rusa. Kdybych řekl, přichází Goldberg, čekali byste Žida. Kdybych řekl pan Bílý mrak, je to Indián. Kdybych řekl, to je pan Castro, pak je to Kubánec. Přichází pan Lumumba, pan Kanata, vidíte Afričana, Černocha. Jak se jmenujete vy? Když řeknu pan Jones, pan Hawkins, pan Clay, pan Culpepper, pan Roundtree, nebudete vědět, jestli je černý nebo bílý. Jasný? Cassius byl přátelský, hezký, nesobecký malý kluk, který žil v pohodlném domě, v lásce s oběma rodiči. Posílali ho do školy hezky oblečeného a za dobré chování dostal kolo. V té době bylo Cassiovi asi 12 let a tehdy trénoval v tělocvičně Columbia a... Jednou tam přijel na schůzku na nějaké představení a někdo mu ukradl kolo. Hrozně ho to naštvalo a tak ho někdo poslal dolů za mnou, protože mu řekli, že by to měl hlásit policii a já jsem byl tehdy nejblíž.
Přišel dolů, aby mi řekl, že mu někdo ukradl kolo a že je z toho špatnej a chce zjistit, kdo to byl, aby mu mohl nařezat. Já jsem se ho mezi řečí zeptal, a umíš se prát? Řekl mi, nikdy jsem se nepral, ale tentokrát se prát budu. Pak přestal brečet a já mu řekl, že jestli se chce opravdu prát, tak by měl jít dolů do tělocvičny a naučit se to pořádně. Tak jsem začal boxovat. Ve 12 letech v roce 1953 nebo 4. Neměl jsem v úmyslu být velký šampion, ale točit se kolem klubu a boxovat v místních amatérských televizních programech. Pak se mi podařilo vyhrát zlaté rukavice Kentucky, národní zlaté rukavice, mistrovství amatérů AAU a zlatou olympijskou medaili. Zjistil jsem, že mám šanci se tím živit. Začal jsem boxovat profesionálně, trénoval s profesionály. Pozoroval je a učil se, přijímal jsem dobré a zapomínal špatné. Chtěl jsem to dělat. Makal jsem 6 dní v týdnu, 12 nebo 13 let. To je jako s lékařem. Nemůžete říct, jste dobrý doktor. Víte o těle všechno, jak jste to dokázal. Trvalo mu to. Musel získat zkušenosti. Nezvládl to přes noc. Když mu bylo 18, boxoval už 6 let. Vybojoval 108 amatérských zápasů. Vyhrál 6 mistrovství o zlaté rukavice Kentucky, dvoje národní zlaté rukavice a 2 amatérská národní mistrovství. Přišel rok 1960, olympijský rok. Hry se konaly v Římě a Cassius Clay se rozhodl tam letět. Popravdě řečeno jsem se před každým zápasem bál, protože je těžké porazit někoho, kdo si umínil, že chce vyhrát. No, tenhle byl nejtvrdší, ale já se do něj pustil rychlým tempem. V prvních 2 kolech jsem ho unavil, no a ve třetím už byl můj. Byl to první opravdu vzrušující zážitek. Zlatá medaile. Na jedné straně jsem měl Rusa se stříbrnou medailí, a na druhé byl Polák s bronzovou medailí a já jsem stál až nahoře s krásnou zlatou medailí. To byl můj největší zážitek. Clay se vrátil domů. Louisville šílel ze svého olympijského hrdiny. Clay, chci vám poděkovat za to, co jste přivezl do Ameriky. Děkuji. Co jste přivezl Louisville, své rodině a sobě. Děkuji, pane starosta. Děláte čest boxerské profesi a bude z vás prima chlap. Choval jste se skvěle. Mimo ring stejně jako v ringu a jsme na vás hrdí. Děkuji, děkuji, moc si toho vážím. Skupina místních milionářských fandů si ho vzala do péče, dali mu 10 000 dolarů na ruku a slíbili roční plat 4 000 dolarů a 50% ze vstupného. Najali Angela Dundeeho, aby ho trénoval, a podepsali smlouvy na jeho první profi zápas proti bývalému šéfovi policie jménem Tony Hunsaker. Clay ihned složil zálohu na Cadillac. Dnes jsem ten nejkrásnější v ringu. Je to nejkrásnější sport. Mám svého bodyguarda. Vlastně mám 2 bodyguardy. Ještě mýho bráchu, Ronalda Kinga. Sportovním novinářům řekl, že Hunsaker je břídil, se kterým nepatří do jednoho ringu. A rozhodně neměl v úmyslu to odvolat. Porazil Hunsakera lehce v 6 kolech na body. Potom se usadil v Miami, zahájil nekompromisní tréninkový program pod zkušeným okem Dundeeho a boxoval 1 zápas měsíčně. Kdyby se tehdy přestal morálně vyvíjet, neměl by žádné problémy. V tomto bodě své kariéry to byl idealizovaný americký kluk. Spousta peněz, stoupal a netrápil se idejemi. Jeho pocity perfektně vyjadřuje kresba, kterou sám vytvořil. Tady nahoře jsem nakreslil symboly dolaru. Jak myslím na všechny ty prachy, které jsem si boxováním vydělal. Už tehdy se zdálo, že se z něj stane mistr boxu. Největší defenzivní borec od Jacka Johnsona. Obličej měl nepoznamenaný jako chlapeček. Zdálo se, že nikdy nedostane ránu. Ale box je prostě biznis a cílem je pobavit. A diváky nejvíc zajímá pohled na krev. Mistra mohou obdivovat, ale platí za to, aby viděli bít se.
Vždycky se zdálo, že tančí od svého soupeře. Nikdy se nepostaví a netluče. Ale přesto, po porážce Hanseikra na body vybojoval 5 zápasů v 5 měsících a ve všech zvítězil nokautem. Většinou už v prvních 3 kolech. Na tomhle obrázku je prostě to, čeho jsem si všimnul po každém svém utkání. Většina lidí, jednoduše řečeno, prostě zuřila. Protože velká huba bije starého a vyhrává. A pak byli zklamaní, že si zaplatili, aby viděli boxery v limbu, ale neviděli. Od samého začátku měl Clay talent upoutat pozornost. V tom byl přímo geniální. Ano, ale rád bych překonal rekord Floyda Pettersona. Dneska se každý snaží překonat rekordy. Říká se, že do roku 1970 bude člověk na měsíci. Někdo tvrdí, že budou vyrábět auta poháněná slunečním světlem. To jsou dost odvážné řeči. A já předpovídám, že do 21 budu šampionem v těžké váze. Střední školu skončil jako nejhorší ze třídy. Měl veliké problémy se čtením, ale když měl mluvit, vyjadřoval se jasně a přesvědčivě. Jakmile toho žabaře sejmu, pustím se do Clevelanda Williamse a Billyho Danielse. Oba stejný večer, jestli to půjde domluvit. Oba ty břídily porazím. Byl zlatý důl pro sportovní novináře, kteří se pořád schánějí po frázích. Tísnili se v malé špinavé tělocvičně v Miami, kde drsný mladík vypouštěl proud všech použitelných citátů. Mě je fuk, jak velký je ring. Zbiju toho blbce i v telefonní budce. Zpočátku vystupoval jako výjimečný jedinec. Chvastoun, který není protivný. Zvykl si nejen uvádět kolo, ve kterém protivníka srazí na zem, ale také ve verši. Dostanu ho v 8. kole. Dám mu ránu, bude dole. Nebo radši v 7. Dorazím ho po svém. Jak mi padne na 5, pak to bude na 6. No a jestli bude zvanit, musím ho už 5. srazit. Z toho všeho byla samozřejmě záplava titulků a vyvolala rostoucí zájem zprostředkovatelů. V roce 1961 byl profesionální box nemocný sport. Trápil se už od odchodu skály Rockyho Marciana. Pak se najednou objevil chlapec jménem Clay. Nadupaný, výmluvný, velice pohledný, který se pohyboval jako baleťák a kosil protivníky perfektně prováděnými kombinacemi rychlých čistých úderů. Měl ještě další přednost, přitahoval davy. Jeho osobnost byla natolik silná a různorodá, že mohl hrát dvojí roli. Někteří lidé ho milovali, jiní ho nenáviděli. Někteří se chodili dívat, jak krásný mladý hrdina ničí protivníky, jiní přišli, aby viděli tlučhubu z Louisville zbitého, poníženého a umlčeného. Připadá vám, že jsem moc ticha? I když tak pokřikuju, říkáte, že mluvím tiše? Tohle je zpravodajství, jsme mluvím tady... Mluvím nahlas, protože si stojím za každým slovem. Porazím každýho na světě a chci, aby to každý tam u televize věděl. Já jsem nejlepší. Ať ho milovali nebo nenáviděli, chodili. A zprostředkovatelé, kteří cítili ve vzduchu velké peníze, žhavili dráty nabídkami pro zvíře z Louisville. A ten se valil dál. Boxoval tak jednou za měsíc a podařila se mu série 9 knockoutů za sebou, mezi nimi i Archieho Moora. Proč prostě nedá tomu starochovi někdo penzi, nebo proč ho někdo nepošle pryč? Je moc starý, je mu 52 let. Dost starý, aby byl můj děda. Hele, získal jsem pověst Louisvilleské huby. On se chystá vymyslet úder zvaný zavírač huby. Ale já jsem ten, kdo uspává. Začal si, tak to zkrátím z 8 na 4 kola. Je hamba, když kluk pomlouvá starýho chlapa, jako je Archie. A tehdy se Clay poprvé utkal se Sunnym Listnem. Neoficiálně. Sunny se prezentoval jako zlý muž. Bývalý trestanec, který se pustil do právního chaosu s velmi dobrými výsledky a získal mistrovský titul tím, že zmasakroval Floyda Pettersona v 1 kole. Vytvořil skvělou sérii vítězství nokauty a byl nejobávanějším bícem po roky Marciana. Clay vnikl do Listnova tréninkového tábora a začal šampiona se železnou maskou popichovat. Sportovní novináři byli navpád upozorněni a vypadalo to na typický Clayův propagační fígl. Jsem to opravdu já. Já tak moc tu nechci. Dostal ses přes Pettersona. Teď jsem tu já. Nepadni v 5.
Sonny, dejte nebo mu... ve čtvrtým. Dejte mu tu nabídku na zítra. A půjď tam, abys to viděl, slyšíš? Hele, mě nebouchneš. Jsem ta nejrychlejší věc v ringu. Jsi blázen? Už mě nebaví mluvit. Šampion má nabídku $100 za každé tréninkové kolo. A můžete se tak oba dostat do formy. To udělám lepší nabídku. Netrénuju skoro za nic. Kasie, jak se cítíte? Moc dobře, a co vy? Byl jste u Sunnyho Listna, jaké to bylo? Nebyl přátelský. Co vám říkal? Ani mi nepodal ruku. Co s tím budete dělat? Musí padnout. Aktuální pořadí v těžké váze bylo šampion Sunny Liston, první vyzývatel Floyd Patterson, druhý byl Cassius Clay. Clayovi manažeři rozhodli, že by bylo moudré získat ještě nějaké peníze, než Cassia postaví proti Listnovi. Za soupeře mu vybrali Henryho Coopera, dobrého boxerského řemeslníka, který na rozdíl od většiny britských boxerů byl považován za bijce a uznáván za nejlepší britskou těžkou váhu. Cassius tedy odjel do Londýna, aby se utkal s Henrym Cooperem, kterého si ale moc necenil. Na toho sraba moc netrénuju. Henry Cooper pro mě nic neznamená. Jestli vydrží 5 kol, tak se nevrátím do Spojených států celých 30 dnů. A to platí. Velký švih naznačuje, že Cooperův levý hák by mu mohl dost ublížit, ale kromě zahajovací minuty se nezdá, že by svými údery Clayovi nějak ublížil. Sází tolik levých háků, kolik může, ale Clay je všechny bere tak nějak s pohrdáním. Zdá se, že je tu jenom napůl, vypadá to, že v myšlenkách je trochu mimo, někde jinde. 55 000 lidí přišlo ten večer, měli jste je vidět. Jeden sektor, dva sektory, v každém 10 000, někde 15 i 20. 4 sektory a 5. sektor. Lidi koukají dolů do ringu. 55 000 lidí a Kleopatra byla vedle ringu, aby to dosvědčila. Může sem ta Louisvilleská huba přijít a udat přesné kolo? Nevěříme tomu. Dělej, srabe! A na zazvonění! Zazněl zvon! A zvedá se na 3! To byl konec 4. kola a zasáhl ho levým hákem asi 2 sekundy před koncem kola. Clay zbytečně zariskoval a pořád neví, kde je. Ještě je napůl mimo. Je úplně mimo sebe. V rohu na něm zuřivě pracují. Jeho trenér Angelo Dundee je u něj. Asi mu mluví pořádně do duše. Cooperův levý hák konečně skóruje a Clay šel k zemi 2 vteřiny před koncem 4. kola. Zvedl se po zvonění a neví, kde je. Má ještě... Musel jsem se zvednout, abych to dal do pořádku, protože to bylo dost trapné já na zemi. Jak víte, myslím, že jsem nejlepší, takže bych neměl být na zemi. Musel jsem se zvednout a porazit. Začíná 5. kolo a Clay řekl, že v 5. kole Coopera porazí. Ale Duff ve Wembley začíná věřit, že vyhraje Cooper. Clay šel k zemi na konci 4. A teď bojuje, aby si zachránil svoji profesionální čest proti Henrymu Cooperovi. A teď je Cooperovo levé oko opravdu v hrozném stavu. To opravdu je. Z Cooperova levého oka teče krev. Jsou to dělové rány. Henry krvácí. A myslím, že Tommy Little bude muset boj zastavit, protože Cooperovo oko je vážně v otřesném stavu. Má tak roztržené obočí, jaké jsem hodně dlouho neviděl. Nevím, jak daleko to rozhodčí nechá zajít. 5. kolo. A teď uklouzl, myslím, že to je konec. Z Cooperova rohu hodili ručník. A Tommy Little to dobře vidí. Šampion a vyzývatel se sešli, aby podepsali boj o titul naplánovaný na 25. únor 1964 v Miami Beach. Mě nenokautuje.
Jestli se mu to povede, tak řekněte všem kameramanům, všem reportérům a vůbec, prostě úplně všem na celém světě. Jestli mi to Sunny List nandá, tak mu políbím ringu nohy. Polezu tam po kolenou a řeknu mu, že je nejlepší. A dalším letadlem odletím ze země. Tohle si myslím o samém Listnovi. Řekněte to všem! Řekněte jim to! Nyní poprvé v jeho kariéře začala média Clay odsuzovat. Sportovní novináři se téměř jednomyslně obrátili proti němu. Přesně ty vlastnosti, které je předtím přitahovali a okouzlovali, je najednou dráždili. Nemilosrdně ho kritizovali a ostouzeli. Prý je jen chronický obranář, který si chce uchránit obličej. Clay se jako obvykle vytahoval rychlostí a víc než předtím šaškoval, chvástal se a taky veršoval. Ale tentokrát nikdo nevěřil tomu, co říkal. Hysterické tirády a třeštění psalo se, nebo taky vyčpělé opakování jeho starých propagačních triků. Jediný způsob, jak by mohl porazit Listna, byl kulomet, a ani to nebylo jisté. Nevydrží ani kolo, nevydrží dvě kola. Tři kola by vydržel, jen kdyby se promotéři báli naštvat ty, kdo si zaplatili přenos na uzavřeném okruhu. V tom se shodli. Bookmakersi vypisovali na zápas kurzy, které už byly zakázané. A v této době se Jim Jacobs, jeden z mála opravdových znalců boxu a spolumajitel jedné z největších knihoven filmových záznamů utkání, rozhodl navštívit tréninkový tábor vyzývatele, aby se sám přesvědčil. Nedávno jsem potkal Sunnyho Listna, Cassie. Že je ošklivej. No. Na mistra světa je moc ošklivej. Mistr světa má být hezký jako já. No, řekl mi, ať vsadím všechno, že nevydržíte tři kola. Jestli chcete přijít o peníze, vsaďte na Sunnyho. To už patří k věci, že zápasník pronáší agresivně optimistická prohlášení o svých vyhlídkách, ať už jim věří nebo ne. Zeptejte se mých fanoušků, kdy jsem naposledy prohrál. Jsem příliš rychlej. Hrozně rychlej. Jsem král. Ty seš král. Rozenej šampion. Rozenej šampion. Jo. Kromě toho tato bezstarostná přílišná sebedůvěra byla vždy součástí Clayovy osobnosti. Jestli ho uvidím na ulici, zbiju ho před zápasem. Pustil byste se do něj před zápasem? Přesně jako jeho táta. Hele, udělám předpověď. Tohle bude největší zvrat v historii boxu. A bude to můj vůbec nejlehčí zápas. Ten břídil trénuje na tenhle zápas víc, než na kterýkoliv v minulosti. Jestli tam vleze, tak to odnese. Půjde v prvním kole. No a jestli vstane, udělám mu z ksichtu pole rozhorané. Než jsem odešel, požádal mě, abych mu ze své filmové knihovny ukázal zápas Robinsona s Lamottem. Rozhodl jsem se, že budu jako Sugar Ray Robinson. Líbí se mi, jak tančil. Líbí se mi jeho úroveň, umění. Práce nohou. Byl pestrý a měl skutečně mistrovské údery. Snažil jsem se pohybovat přesně tak, jak jsem ho viděl v tom filmu. Znovu a znovu si projížděl film. Zastavoval v klíčových místech, probíral si sekvence a studoval Robinsonovy pohyby. Jeho postoj na mě udělal velký dojem. Byl vážný, zamyšlený, ani stopa po nějaké lehkovážnosti. Myslím, že by ho měli zavřít, že se vydává za jinýho. Abys věděl, Sunny List, ne? Že jsem tu se Sugar Rayem. Joe Louis je neohrabaný a Sunny List taky tak. Sugar Ray a já jsme dva tanečníci. Tak to je. Jsem připravený servát. Skončí jako naklepaný steak. Jako steak. Prostě skončí jako steak. A tak to je. Thank you.
Cassius Clay sází $2,500. Většina z nás si myslela, že Clay tak vyvádí z čiré hrůzy, že strachem začal bláznit. Ale když mu změřili tlak, měl ho normální. Byl prostě úplně klidný. Vše je připraveno. Sází titul mistra světa v těžké váze. 31letý Sonny Liston, 22letý Cassius Clay. Sonny je šampion, Cassius vyzývatel. Sonny 98, Cassius 95. Povolený rozdíl 3 kg. Cassius je v pohybu, jak vidíme. Snaží se Sonny ho donutit útěk. Jeho levá ruka je stále velmi nebezpečně dole. Všimněte si, že šampion, Liston, je agresivní. Dobrá tvrdá rána přímo pod srdce. Sonny udává tempo. Tak to vypadá od začátku. Sonny se zřejmě snaží uplatnit své rány levačkou. Ale moc se mu to nedaří, protože vyzývatel sází tvrdé direkty všude. Tělo, hlava a pravačka, zatím nejlepší úder zápasu. Poslední sekundy prvního kola. První dlouhá levá rána. Zatím vyšla líp panu Clayovi. Proč ale rozhodčí neukončil kolo při zvolnění? Možná to vůbec neslyšel. My se díváme se stropní kamerou do rohu Cassia Claye, který celou dobu pořád mluví. Liston chce zasadit svůj direkt, aby si připravil další úder. Jako první používá svou levačku. Je to něco jako předehra, aby toho kluka donutil postát. A pak přímo na tělo. Velmi mazané. Vidím to, že? Oči trápí ho oči. Dámy a pánové, nevíme přesně, co se stalo. Z Clayova rohu něco křičí. Něco se mu dostalo do pravého oka. Pořád hrozně mrká. Sonny se toho snaží využít. Cassius má stále nějaké problémy s okem. Neustále mrká a před soupeřem pouze uskakuje. Sonny má také velkou modřinu pod levým okem. A teď inkasuje všechny druhy úderů, jaké známe. Možná to zastaví. To bude nejspíš konec, dámy a pánové. Zajdi tam, Joe. Jdi do ringu, rychle, běž.
Hej, počkej moment, pojď sem. Jsem šampion. Pojď sem, šampione, pojď sem. Jsem ten nejlepší, co kdy žil. Jo. Nemám na obličej ani stopu. Ano. Právě jsem porazil Sunnyho Listna a je mi jen 22. Jsem prostě nejlepší. No, kolik že vám řekl přesně? Řekl jsem světu, že denně mluvím s Bohem. Je-li Bůh se mnou, nikdo mě neporazí. Otřásl jsem světem. Já znám počkejte, Boha. Znám pravého Boha. No, tak, počkejte. Jsem král celého světa. Moment. Jsem hezčí. Moment. Nejsi tak hezký. Ale jsem zlej muž. Tak počkej. Otřásl jsem světem. Otřásl počkejte, jsem světem. No tak, počkejte. Otřásl jsem světem. Vy poslouchejte mě. Jenom já velkou. Jsem ďábel. Dobře, tomhle dámy rynu. A pánové. Dámy a pánové, musím vám nikdo říct, mě nezbije, že... Joe. Moment. Já! Moment, počkejte. Počkejte, bučí na šampiona, ale... Já jsem to... nejlepší. Tak nám to řekni. Můžeš. Dobrá, má příliš mnoho sebedůvěry, příliš si věří. A tak? Tak, tak, má příliš mnoho sebedůvěry. Zvedají ho. Kde bude mít projev? V neutrálním rohu? Asi v neutrálním rohu. Dostaň ho zpátky, ano? Nebo chyť tam, jestli můžeš. Teď posílá všem polipky. Všichni se můžete podívat. Do tváře Cassia Clay. Přivejte Angela dolů k manažerovi. Angelo, přivejte ho. Poslouchejte mě. Chci, aby to svět věděl. Jsem úžasný. Ukázal jsem Sunnymu Listnovi, že na mě nemá. Můj obličej je čistý. V pátém kole měl namazané vlasy. Měl namazané rukavice a já nemohl nic dělat. Pálil mě celý obličej. Pálil vás obličej? Strašně. A zbil jsem ho a zbožil jsem mýtus. Prostě ano, jsem namlátil. Já jsem dobře, ten tak, nejlepší, moment, žil. Moment, je tu chlap. Chce se na něco světem. Zeptat. No chci tak, spravedlnost. Pojďte se zeptat, Cassia Clay. Chci spravedlnost. A za 20 minut se setkal se všemi novináři. Tak co řeknete teď, a? Zase, že nevydržím ani jedno kolo. Že půjdu k zemi ve druhém. Že mám ruce vzadu. Že je mám moc nízko, tak co říkáte teď? Všichni reportéři jste byli proti mně. Nikdy o mě tak nepište. Nikdy nesázejte 6-1. Jenom mě naštvete. Nikdy. Nikdy mě předem neodepisujte a nikdy nemluvte o tom, kdo mě zastaví. Nikdo mě totiž nezastaví. Není na světě nikdo, kdo by mě zastavil. Listn je jeden ze světových bohů a vypadal jako mimino. Řekneš jim proč? Držel jsem ruce dole a hrál jsem si s ním. Jenom jsem si s ním hrál. Otřásl jsem s vámi. Oh, pěkně jsem mu nařezal. Nebylo to dobrý? Chtějí díky. Se tě na něco zeptat. Jsem nejlepší. Oh, otřásl jsem světem. Skloňte se k mým chtějí nohám. Chtějí se tě zeptat. Řekněte mi, že jsem... Oh, jsem tak hezký. Otřásl jsem světem. A teď už dost. Nebudu mluvit. Vy teď napište o výsledku. Tenhle večer splodil tisíce fám. Předem dohodnutý zápas, odměny obou byly obstaveny. Listn letěl někam na setkání s mafiánskými bosy a dostal zaplaceno, že prohrál a nechal je vyhrát 30 milionů dolarů. Nový šampion údajně oznámil svou kandidaturu na guvernéra Texasu. Chtěl na Harlemu, aby vyhlásil nezávislost a zvolil ho prezidentem. Musel být odveden muži v bílých pláštích. Ale superatleta, podvodníka nebo maniaka, Cassia Clay prostě nemohli odstavit ze středu pozornosti americké veřejnosti. Když jsem porazil Sunnyho Listna a stal se šampionem, nemusel jsem už přesvědčovat lidi, že jsem nejlepší, protože to věděli. Několik týdnů před zápasem jsem oficiálně přijal náboženství. Národa islámu, jak ho učil náš ctihodný vůdce Elijah Muhammad. A pak několik týdnů po získání titulu mistra mi udělil krásné jméno Muhammad Ali. To byla senzační zpráva. Tentokrát skutečnost překvapila víc než fámy. Na černých muslimech nebylo nic k smíchu. Pod vedením malého starého muže, který si nechal říkat Elijah Muhammad, byli stále málo známou a bezmocnou sektou. Ale pak k ním vstoupil pozoruhodný muž. Bývalý pasák, bývalý díler, bývalý trestanec. Přejmenovaný na Malcolma X, který se ve vězení naučil číst, objevil svět myšlení a vyletěl na scénu jako nejlepší řečník a nejdynamičtější černošský vůdce po Frederiku Douglasovi. Clay během minulého roku trávil hodně času s Malcolmem X. A jako mnoho dalších, kteří se dostali pod jeho vliv, začal přemýšlet o sobě a o společnosti úplně jiným způsobem. Malcolm X se stal mluvčím a náborářem národa islámu.
získával finance a organizace začala růst tak, že to děsilo nejen bělochy, ale také představitele černochů. Musíte číst dějiny otrokářství, abyste pochopili, že jsou dva druhy černochů. Domácí černoch a polní černoch. Domácí černoch se staral o svého pána. Když si polní černoši začali moc dovolovat, dokázali je srovnat. Poslali zpátky na plantáž. Domácí černoch si to mohl dovolit, protože se měl líp než polní černoch. Lépe jedl, oblékal se a bydlel v lepším domě blízko svého pána, v podkroví nebo v suterénu. Jedl totéž, co jedl jeho pán a nosil jeho šaty a dovedl mluvit jako jeho pán a vládce, jeho slovy. A miloval svého pána víc, než on miloval sebe. Proto nechtěl, aby si pán ublížil. Když pán onemocnil, říkal, co pak je šéfe, nemocnej? Onemocnil spolu s pánem. Ale pak tu byli polní černoši. Bydleli v chatrčích, neměli co ztratit. Nosili ty nejhorší šaty, jedli nejhorší jídlo a měli peklo. Cítili rány bičem. Nenáviděli pány. Nenáviděli. Když pán onemocněl, modlili se, aby umřel. Takový byl rozdíl mezi těmi dvěma. I dnes je tu pořád domácí černoch a polní černoch. Já jsem polní černoch. Vy nevedete nenásilnou revoluci. Jedinou revoluci, jejímž cílem je nesegregovaná jídelna, nesegregované divadlo, nesegregovaný park a nesegregované veřejné záchody. Můžete sedět na záchodě vedle bělochů. Je fascinující prozkoumat reakci běložské komunity na Klejovo oznámení. Běloši Kleje hodnotili velmi pozitivně, protože se zdálo, že odráží postoje bělochů, ale nebyl běloch ani běložská naděje. Ale se svým hladem po penězích, břitkým humorem, výraznou krásou a arogancí, tomu byl velmi blízko. Tohle přitahovalo smetánku společnosti z Kentucky na jeho zápasy v Louisville. Tohle přimělo 11 místních milionářů, aby vytvořili syndikát, který si ho vzal na starost. Proto se běloši obrátili tak zběsile proti němu, když byl po získání titulu šampiona v těžké váze středem pozornosti celého světa a oznámil mu, že je loajální nejmilitantnější proti běložské organizaci. Byla to nejen zloba a strach, ale zloba a strach násobené zklamáním, pocitem zrady. Považovali ho za tak hodného hocha, oni si naprosto špatně vyložili povahu a směr Klejovy hrdosti. Když prostě obdivoval, co viděl v zrcadle, provolával, jsem hezký, jsem nejhezčí. Nejvyspělejší černoši v Americe se vědomě snažili vzkřísit svou hrdost a mužnost naprostým odmítáním běložských hodnot. Černá je krásná, to byl jejich slogan. Krásná, stejný výraz, který Klej vždy používal o sobě. Stále měl ve zvyku dělat si malé kresby jako ilustrace stavu své mysli. Bylo nepředstavitelné, že bych se podílel na něčem, kde bych jakýmkoliv způsobem pomáhal střílet a zabíjet tyhle asijské snědé černé lidi, kteří mi neříkali negze, nelinčovali mě, nepřipravili o svobodu a rovnost. Nezabíjeli mé vůdce. Nešlo si představit, že bych zabíjel malé děti, černé děti, které ani nemají co jíst. 1964 byl nabitým rokem pro nového šampiona. Navštívil Afriku, oženil se, změnil si jméno na Muhammad Ali a posílil své svazky s černými muslimy. V té době byli rozpolceni bojem mezi frakcemi, které vyvrcholily zavražděním Malcolma X. Thank you.
No, je to odveta. Bude to asi trochu bolet. Byly podepsány smlouvy na odvetné utkání se Sunnym Listem. Podle vašeho názoru budete schopen zahájit pořádný trénink na zápas s Listem hned po operaci? Budu si muset promluvit se šéfem strategie. Jak víte, tady Stepinu Fečitovi je 82. Motal se kolem Jacka Jonesa a starého Joea Louise. Taky dělal s boxery, kteří měli operaci kýly. Kdy myslíš, že budeme schopni začít, Stepe? Tak, za dva týdny, ale až budeme hotoví, budeš schopen boxovat 25 kol. 25 kol? Jo. Dvakrát rychlejc. Dvakrát rychlej. Ano. Kasie, kdo přijde po Sunnym Listnovi? Po Sunnym? No, až dostaneme medvěda, půjdeme po zajíci. Kdo je zajíc? Zajíc je Floyd Patterson. Co vítěz zápasu Maxim Terrell? Co si myslíš o zápasu Maxim Terrell? Nedávno si mi o tom něco povídal. No jo, to je pořádnej podfuk. Podfuk? Jo, ale nech to bejt. Dělej, jako bych nic neřekl. No víte, moc toho o nich nevíme. Povídal, že se přijde podívat, až budeš mít exhibici. Měl bys ho vtáhnout do ringu a zmátit ho. Bývalý zlosin Sunny Liston, smutný muž, měl být favorit. Běložská komunita upřímně doufala, že porazí toho arrogantního mladého černého muslima a bude opět šampion. Tato naděje měla vyhasnout přesně 1:40 po prvním zazvonění. Muhammade, ten večer, co si nokautoval Sunny Liston v prvním kole, byl prakticky celý svět přesvědčen, že Sunny Liston upadl sám. Upadl sám, když jsem ho trefil pravačku. S tím souhlasím. Většina z nich upadne. Většina. To víš. Většina lidí, kteří byli na utkání, neviděla úder jenom... Přirozeně. Neviděli ho ani žádní televizní diváci. Ne. No a pak, když vstal, tančil kolem něj a myslím, že po něm líně hodil pravou rukou a uvědomil si, jak snadno zvítězit. Začal si zkoumat, jak zasadit jednu dobrou ránu. Aspoň to tak vypadalo. Muzikant, zvedni se ze země. Kasi, teď ti ukážu, ale hlavně všem fanouškům, kteří se dívají, co se opravdu ten večer stalo. Ukážu jim přesně, co se stalo, když jsem bojoval se Sunnym Listonem. Nasadil jsem totiž kotvící úder. Stepin Fečit mi ho pomohl vyvinout, starý skvělý Stepin Fečit. Takže teď ten úder. Sunny Liston jde po mě direktem, nebo co to je. A tahle rána ho dostala, vidíš? Jde ke mně zleva a zprava. A já rychle uhnu a potom jenom krátký pohyb. A pak jdu přímo. Vidíš? A když jsem mu dal tu ránu, zrovna mě minul a ustlal si tam. Tady je. Byla to nejdrtivější porážka špičkové těžké váhy od druhého souboje Louise se Schmelingem. V dalších měsících obhajoval svůj titul častěji než kterýkoliv šampion v historii. A jak to bylo s Floydem Pettersonem? Nemohl mě zasáhnout, jen jsem si s ním hrál. No jo, jo. Já jen... složil jsem ho, kdy jsem chtěl. Doopravdy jsem mu neublížil, ale zastavil boj, protože no. To nebyl soupeř. Hele. Myslíš, že mě mohl zasáhnout direktem, kdyby byl ve formě? Pokud jde o práci nohou, nebyl soupeř. To je pravda, bolela ho záda. Každý, kdo se mu vydrží 13 kol, je dobrý. Nemohl si. Kdyby no, Floyd poslouchej. Patterson byl takový jako ten večer, co porazil Archieho Moora, neměl bys šanci. No tak hele, počkej. Když jsem porazil Floyda Pattersona, vydržel se mnou 13 kol. 12 ze 13. A já byl ve formě. Ale a když nenokautoval Floyd Patterson... si ho. Poslouchej. Bolela ho záda a ty jsi ho nemohl nokautovat. Já ho nechtěl nokautovat. Ty jsi nechtěl? Trestal jsem ho za to, jak mluvil. O, řekl to o mě... je jen bohapustá výmluva. To teda není. Jistě, že je. Hele, když vezmeš filmy a koukneš se na ně, netlouk jsem ho tak tvrdě. Jsem rychlejší, než je celý Patterson. Tvůj názor. Navíc jsem větší a tvrdší. Tvůj názor. Můj názor. Věděl jsi, že měl špatný záda a málem na to, tebe stačil. To byla výmluva. Měl špatný záda, když jsem s ním bojoval. Špatná záda. Když jsem bojoval s Terrellem, měl zraněný oko. Já nemluvím o těch ostatních. Bojoval s Sunnym Listonem, o ostatních já nevím. Rameno, já ho stále znám. Jestli měl špatný záda, tak jak to, že tak tvrdě bojoval v posledním kole a sázel údery z každého úhlu? On nesázel údery, on je chytal. A podívej se na film, všichni chytají údery, nejen Floyd. Ale on je vykryl. Proč si nerozumíme, v čem je problém? Tak to nevím, jen si myslím, že máš moc velkou fantazii. Máš rád box? Jo, asi jo. No, tak si to pojď zkusit. To si vůl. No tak, pojď.
Dělej. Trefil jsem tě. Trefil jsem tě, prima. Cestuje do Evropy rozdrtit Henryho Coopera, Briana Landna a Karla Mildenberga. Pak zruší Clevelanda Williamse ve třetím kole. Překvapilo mě, že tak tvrdě byl. Vážně jsem si myslel, že to bude hračka, protože už boxoval dlouho. Myslel jsem, že jde dolů. Ale Cleveland Williams měl spoustu tvrdých úderů. Trefil jsem ho ostrou pravou. Tvrdě uhodil. Párkrát mi zasáhl tak, že se mnou otřásl. Nedělejte to! Vidíš, jak je mohutný? A vysoký a silný a pořád takhle útočil. Williams teď vyrazí tvrdým levým hákem, ale minul. Podívej, sleduj tu pravou ruku. Znovu jsem ho zasáhl tou pravačkou. Vidíš, to je ta stejná pravá, kterou jsem použil na olympiádě. Tentokrát je opravdu mimo. Myslím, že mohl zkusit... Von ho zachránil. Lidé si neuvědomují, že když jsi připraven k úderu, nebo i když třeba náhodou nejsi, tak pořád můžeš udeřit hodně tvrdě. Hodně tvrdě. To je třetí kolo. Myslím, že v tomhle jsem ho dostal. Chytil jsem ho další pravou, to je ta Aliho výměna. Myslím, že teď přijde znova. To je ta výměna, kterou jsem zdokonalil. Hodně lidí říká, že je to šaškování, že je to žert, že to nic není. Co bys udělal? Nebo na to poradil dobrému boxerovi. Musí se pamatovat, že ve chvíli, kdy vyměním nohy, ať už chystal cokoliv, buď to zapomene, nebo se mi podívá na nohy. Tahle finta byla perfektní. Mohlo se to použít k agresivnímu útoku nebo obranému ústupu. Nejvíc jsem to použil ve středu ringu při boji o titul s Clevelandem Williamsem. Soupeře to zmate. Zmate ho to, že mě dostal do rohu. A takhle se to dělá. Vidíš, jako když poskakuješ kolem ringu. Tohle je moje pozice a je to jako blesk. A bez lomku vteřiny najednou pecka jak hrom. Světla zhasnou, je konec. Funguje to? To je konec. Co byste dělal, kdybyste byl boxer a já... Co bych udělal? Aliho výměnu. Zrovna si to řekl. Proč jdeš do střehu? Hele, já čekám, že uděláš tu výměnu. Udělal jsem ji. Ty jsi neviděl, je konec, tak je to rychlý. Tak rychle, že jsem to neviděl. Ne, vážně, výměna je... Odskakuju. Teď do mě neby, já nejsem Hele, ve formě. Já vím. Jsem trochu z formy. Poskakuju kolem tak minutu. Jdi do krytu, tohle v ringu nebudeš dělat. To je tvůj postoj. Ne, tohle je tvůj postoj. Správně. Takže boxujem. A já začnu dělat svoji rychlou výměnu. Tohle bych udělal. Takhle. No, nejsi tak hloupej. To nejsem. Byl opojen myšlenkou, že je šampion. Vyzdvihoval svůj titul. Miloval davy. Specifický tlak a fanatickou pozornost. Jo, ten je skvělej. Uvědomujete si, co to znamená být v něčem nejlepší na světě? Zejména v něčem tak brutálně soutěživém, jako je box. Být nejlepší na světě. Povznesený nad zoufalé triky slabochů na cestě nahoru nebo dolů. Kolik kluků a pod kolika pochybnými a chamtivými trenéry žije na hamburgerech a kole? Namáčejí si pěsti do solného roztoku, aby byly tvrdé, a pořád boxují, protože jen tak se mohou vypracovat. Slyšet od svého trenéra, že to byla šťastná rána a že má šanci vyhrát příští zápas. Povznést se nad to všechno. Povznést se tak vysoko, když dole je tak nízko. Jen se stát nejlepší na světě. Součástí Clayových schopností bylo, že nikdy nebral titul jako samozřejmost. Když nebojoval o titul, boxoval v exibičních utkáních. Jakoby věděl, že jeho čas určený k boji se chýlí ke konci a chtěl udělat všechno, co mohl, co možná nejrychleji. Já myslím, že ses stal profesionálem, když si bojoval s Čuvalem. Víš proč? Protože ses úmyslně nechal strestat a tím si dokázal, že jsi vypracoval kázeň a taky charakter. Při tom zápase jsem slyšel, jak hodně lidí říkalo, nemůže vydržet rány na tělo. Čuvalo by ho tak mohl dostat. Lidi pokřikovali, jdi mu na tělo, tak jsem ho nechal do mě bušet. To je pravda, to si pamatuju, jasně si to pamatuju.
Tohle je část, která ho podle mě zastrašila. I když to byl pomalý proces a nakonec mu zřejmě došlo, tomu chlapovi nemůžu ublížit a nemá ke mně žádný respekt. Sebral si mu jeho největší trumf, jeho schopnost soupeře utahat. Sebral si mu jeho zbraň. Jakže se to říká? Vzal si mu náboje z pušky. Rád bych řekl, že nepadl jen proto, že byl silný. Snažil se dokázat něco víc než prosté vítězství. Ale co? Že nezná, co je to strach? Že mu žádné rány neublíží? Ale jeho imunita neplatila v politice. Ideologie muslimů nezměnila jen jméno. Klasifikace brance se změnila z 1C na 1A. To pro mě bylo velké překvapení. To jsem nebyl já, kdo řekl posledně, že mám klasifikaci 1C, nebo co to vlastně bylo. Bylo to tak, že mě testovala vláda a vláda řekla, že nejsem schopen. Pak se mě najednou rychle snaží strčit do armády a dát mě do kategorie 1A ze 30 nebo 40 chlapů, z nich si mohli vybrat. A rozhodnou o tom dva lidi. A další věc, kterou nechápu, opravdu nechápu, proč já, člověk, který platí žolt pro nejméně 50 000 mužů ve Vietnamu, muž, od kterého si vláda bere ročně 6 milionů dolarů ze dvou zápasů, muž, který může ze zápasu zaplatit 3 bombardéry, proč mě tak velmi naléhavě hledali a vybrali mě ze 30 mužů, ze kterých mohli. A já pořád nechápu, jak může být bez jakýchkoliv testů člověk jen tak překlasifikován z 1C na 1A. Tohle já nechápu. Během války dával stále důrazněji najevo svou neochotu sloužit v ozbrojených silách Spojených států amerických. Teď už mířil k přímému střetu s povolávacím zákonem. Očekává se ode mě, že pojedu do zahraničí, abych pomáhal lidem v jižním Vietnamu. A v téže době ubližují mým lidem v Kentucky a týrají je. To mě znepokojuje víc než to, co se děje ve Vietnamu. Nikam nejdeme, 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 nikam nejdeme. Otázka zněla takto. Co se stane registrovanému, který u odvodu odmítne vystoupit ze řady? Odvod je další věc proti mému náboženskému přesvědčení. A když registrovaný odmítne první krok, když přečtou jeho jméno, je rychle vyveden z místnosti, je poučen o závažnosti odmítnutí, je potrestán a maximální trest za tento čin může být i několikaleté uvěznění. My věříme v dodržování zákonů země. Učíme se dodržovat zákony země. Ale pokud nejsou v rozporu s naším náboženským přesvědčením. Pak se vrátí do odvodní místnosti, no a má další příležitost znovu vystoupit, což se rovná vstupu do armádních ozbrojených sil. Ať je trest jakýkoliv, ať je perzekuce za to, že hájím své náboženské přesvědčení jakákoliv, i když to znamená čelit kulometné palbě, podstoupím to, než abych se zřekl Eliáha Muhammada a islámu. Já klidně zemřu. Pokud znovu odmítne, zeptáme se, jestli učiní prohlášení, že odvod odmítá. Řekl jsem, že se ohradím, že budu bojovat legálně, ale když prohraju, půjdu do vězení. Řekne-li, že ne, může odejít. Řekne-li ano, napíše vlastnoručně prohlášení, my to dosvědčíme a pak ho propustíme. Sdělíme to komisi, pak podáme zprávu ministerstvu. To je vše. Já jsem nevystoupil, protože jsem muslim. Věřím v Aláha. Věřím ve svatý Korán. Nepálím povolávací lístek, ten ještě mám. Nelehám si na schody Pentagonu. Nehanobím sochy Lyndona Johnsona. Nepálím americké vlajky. Já jen dodržuji zákon. Muhammad Ali, známý také jako Cassius Clay, byl obžalován pro vyhýbání se odvodu. Na tomto obrázku jsem já u soudu. Ukazuje běložského soudce se zlým výrazem. A tady je moje porota. 12 bělochů, všichni se tváří zle, celá porota vypadala rozlobeně. A soudce vypadal naštvaný. A tady už to byla jen otázka času, než proběhnou procedury. Ale já věděl, kam mířím. Už předtím jsem nakreslil tady ten obrázek. Malý náčrtek o tom, jak vlastně přemýšlím. A tady vidíte vězení, kam mě nakonec poslali. Byl souzen a odsouzen.
odsouzen na 5 let ve federální věznici. Podané odvolání bylo zamítnuto. Byl zbaven mistrovského titulu ve všech 50 státech a nikde ve Spojených státech nesměl dostat boxerskou licenci. Já vím, že jsem šampion. Pás mám v obýváku. Stejný pás. Stejný pás, který měli Jack Johnson, Gene Tunney a Joe Louis. Rocky Marciano, John L. Sullivan. A tady v Americe se říká, že ten titul můžete ztratit jen v ringu. A získat ho můžete taky pouze v ringu. Já nebyl nikdy poražen. Porazil jsem borce z Kanady, borce z Německa, borce z Anglie. Porazil jsem ty nejlepší. V Americe ani nikde jinde nevidím lepšího. V době Joe a Louise byla také válka. Ale Joe se jí zúčastnil. Vstoupil do armády a dostal hodnost nadrotmistra. Není pochyb, že Ali mu nabídli taktéž teplé místo. Aspoň nadrotmistra, snad i důstojnickou hodnost. A jeho bojové povinnosti by byly omezeny na boxerské exibice. Podílel by se na vystoupeních pro veřejnost, tělovýchovných programech, zvláštních vystoupeních a tak. Podporovali by ho při obhajobě titulu. Dostal by volno kvůli tréninku. Taková by byla jeho aktivní služba. Přesto si armáda myslela, že je to pro ní výhodné. Vydal by začetu elitních střelců, kdyby přistoupil na to, že poslouží jako symbol rasové harmonie a podpory, kterou potřebovala pro Vietnam. Ale nemělo to tak být. Muhammad Ali se totiž nenechal přemluvit na úkor svých ideálů. Teď bych rád něco slyšel. Chtěl bych to slyšet od vás. A aby to slyšel i celý svět. Kdo je mistr světa v těžké váze? Ještě jednou, nechci žádné výmluvy. Můžou tvrdit, že byl špatný film, nebo že se rozbila kamera. Ještě jednou, kdo je mistrem světa? A nyní se začínalo zdát, že se ministerstvu obrany i spravedlnosti podařilo udělat něco opravdu velmi významného. Vybudovali most mezi černošskou revolucí a běložskými buřiči. Něco, čeho nemohli dosáhnout nejschopnější taktici levice. Chtěl bych vědět, až celá ta aféra s odvodem skončí. Ať už budu ve vězení nebo ne, tak jestli se vrátím... Kdy máte jít sedět? Člověk neví. Slyšel jsem, že mi začali vyklízet celu, protože... chtějí, abych už byl bez kauce na cestě do lochu. Když udělali ze šampiona žebráka a trestance, udělali z něj mučedníka a hrdinu. Černoch, který dokáže uchvátit fantazii běložské mládeže, by mohl inspirovat černým extremismem. Bílá rasa útočí. Neptá se, jaké máme náboženství nebo v co věříme. Prostě nás jen válcuje. Neptají se, jsi katolík, baptista, černý nebo muslim, věříš Kingovi. Prostě se dají do toho. Prostě nám vymejvají mozky. Všechno dobré a uznávané musí být bílé. Podíváme se na Ježíše a vidíme bělocha s modrýma očima. Podíváme se na anděly a vidíme bílé a blond vlasy. Je-li na nebi opravdu ráj a barevní tam vejdou, určitě tam jsou i barevní andělé. Pak ale musí být v kuchyni připravené i mléko a med. Podíváme se na Miss Ameriku. Běložka. A kdo je Miss světa? Běložka. A kdo je Miss Universe? Běložka. I Tarzan, král džungle v černé Africe, je běloch. A jak jeho publikum reagovalo stále ohnivěji, jak do nich stále vtloukal své argumenty, začalo se skutečně zdát, že v této silné osobnosti se stělesňovala ta složitá, tragická a výbušná dekáda. Léta 60. Bílej doutník. Mejdlo, mejdlo bílá labuť. Bílej vrak, bílej šampon. Pak bílej déšť, vosk, bílý tornádo, pasta, bílá plus. Všichni kovbojové mají bílý koně. Mají bílé klobouky. Bílé klobouky. Bílý dům. Andělský dort je bílý dort, ale ďáblův dort je čokoládový. Chvastoun z Louisville,
který se stal mistrem obzvláště drsného řemesla, se odmítl podřídit zákonu a nechat se povolat do ozbrojených sil této země, jako by byl někdo výjimečný. Je ale tak výjimečný? Může být sportovec považován za výjimečného, protože je nejlepší na světě? Podívejme se na tuto otázku lépe. Sebrali mu peníze, jeho ceny, omezili jeho slávu, pošpinili jeho jméno. Nakonec mu nechali jen jeho odmítnutí. I kdyby mi dali veškeré bohatství, a nebo slib přátelství všech lidí z Ameriky, kteří podporují tuhletu stupidní válku, bude to stále nic, pokud nebudu vnitřně spokojen a jestli to nebude v souladu s vůlí všemohoucího Alláha. Pokračoval v boji v aréně větší než ring a pro sázku větší než jakákoliv odměna. Žádný národ, žádní lidé nemohou být svobodní bez půdy. A my jsme celý národ, 22 milionů lidí. A nemáme ani továrnu na párátka. Dřeli jsme 310 let a nemáme nic. A co vy? Máte aspoň něco? Takže teď se nemůžete zlobit, že jsou unavení a nevidí žádnou naději v integrování. Integrují se. Plavou se všemi, hromadí věci, všude můžou a stejně dostávají po hlavě. A vy se divíte, proč jsou unavení. Bojovali jsme ve válkách a pořád v nich bojujeme. A pořád jako negři. Jak to myslíte, jestli věřím v segregaci? Poznal jsem, že vy v to věříte, v tohle vy věříte. Jak to, že nevěříte? Nemluvím nesmysly. V každém městě, kam jdu, můžu najít černošskou čtvrť a běložskou čtvrť. Tak proč tomu nevěříte? Tak mi prosím povězte, kolik asi černochů žije tady v téhle velké čtvrti. Nemůžete mít Černochovi za zlé, že nechce takové zacházení. Vy jste snad blázni. Co myslíte tím bílý peníze? Na těch penězích jsou bílí jenom ty obrázky. Tak jaké běložské? Asi bych si měl svlíct oblek, vždyť jste ho vyrobili. Nelítat vašimi letadly, co mám dělat? Mám někam jít, zahrabat se v díře? Co teď? Co se stane z Muhammada Aliho, známého také jako Cassius Clay? Bude na jednotlivých boxerských komisích, aby si probrali své citlivé etické normy a rozhodli, zda ho nechat boxovat? Existuje ovšem ještě další možnost. Může dál pokračovat v tom, co dělá, a stane se z něj vůdce černošské revoluce. Jak se naše národní politika stále rozkládá na černou a bílou, roste jeho popularita mezi mládeží. Může to udělat? Může jít touto cestou? Někdo si myslí, že se může stát svým způsobem tak vlivným mluvčím jako Malcolm X, ale dovolí mu být vůdcem? Přestaňme dělat potíže, obtěžovat běložské čtvrtě, vnucovat se bělochům a udělejme si pořádek sami u sebe. Víte, slam totiž, slam není ve čtvrti, slam není ani v getu. Slam je totiž v lidech, lidi dělají slam. A v situaci, ve které jsou naši lidé, jim můžete věnovat projekt za 93 milionů dolarů a udělej z něj slam za 24 hodin. Pak můžete vzít národ lidí, kteří jsou inteligentní a ti můžou udělat ze slamu ráj. Pro Muhammada Aliho neexistují jednoduchá řešení. Žádný šťastný konec tohoto vyprávění jeho příběhu. Snad jeden. Být šampionem znamená změnit překážky v odrazový můstek. Je možné zbavit muže jeho titulu, ale šampion znamená spíš soubor vlastností než oficiální titul a to je důležitější význam toho slova. Víte, všichni mladí vás sledují, všichni k vám vzhlížejí jako ke svému idolu. Šampion je druh hrdiny. A hrdinu posilují rány osudu. Proto se stává legendou. Doufejme tedy, že žádný skutek ministerstev obrany a spravedlnosti nebo muslimské frakcionářství nemohou uhasit tyto vlastnosti, které dělají z Aliho šampiona. Je víc než šampion. Je to muž. Českou verzi pro MGM vyrobilo studio Bear v roce 2010.